Online pracujeme, bavíme se, nakupujeme a čím dál častěji i hledáme lásku. Proměňuje internet seznamování. Znamenají seznamky efektivní přístup k tisícům potenciálních partnerů, no berou kouzlo a romantiku z poznávání nových lidí. Jsem Markéta a dělám do lásky. Jako socioložka seznamování a vztahy zkoumám, jako psychoterapeutka pomáhám lidem lásku najít a užívat si ji. Zvu vás na žárovky.